Terence a Filip. Ohnivé prdele. A kurva, ty vole. Ano, A kurva, vole. V čem je kurva problém, vole? ano, mrdej tučňáka do ucha, ty buzno. Ano. Co je, seru na vás, já jdu domů. Ale zdržuješ tu frontu, kurva. Ale zdržuješ tu frontu, kurva. Posral. Drž hubu, Cartmane! Jo, já bych se taky z takový krávy posral. To omývám mě, neříkej tlust! Ty zasranej čuráku. Který musíš najít klitoris. Klitoris. Seru na to, kurva. Vy lište mi prdel. Ano, ano, Jseš zasraná buzna, vole. ano, ano. Nejzmrdanější smrt ze všech! Kurva, kurva. Hovno. A kurva drát, vole. Zabili Kennyho! Parchanti! To je na piču. To je ozmrde! Terence smrdí jako moje prdel! Já si jednou uprdla při natáčení Modré laguny. Do prdele s tebou. Vy jste čuráci. Nevěřím ničemu, co krvácí 5 dní a neumře. Klitoris. Klitoris. Kurva. Koňomrt. Velký oslý čurák. Čurák! Jsem Eric Cartman, nejtlustší čurák na světě! Pojď mrdát. Já, ta se ti líbí, co ty kurva. Vítá vás německé fetiš porno. Das ist mein Scheiße. Ty vole, on na ní sere! Je to Cartmanova máma? Es ist mein Scheiß. Kurva drát. Mami, Ano, broučku? kdybys byla v německém fekal pornu, řekla bys mi to? Jistě dobrou. Čurák, kde si myslíš, že jsteš? V dětském televizním pořadu, kde lízáš Barneymu kundu, co? K čemu je prdel? Ke straní, vole. Ty britská srač. A moje máma byla opatrná, když mě vdělo zebodla do srdce ramínkem? Klitoris. Klitoris. Našel jsem klitoris. Teď jste všichni prdeli. Kurva drát, kdo je tady šéf do píči? Hamburger z hovna! Nanuk se zmrzlý krvavý vložky! Kurva, hovno, čurák, prdel, kozy, poštěvák, smrt, kunda, jebat, mrda, Barbara Streisandová! Dělej ty spermu, manko. Kolesteru na něj, píchám ho do ucha. Jo, díky klitoris.